Oh,
2000. Pánové, pojďte k nám, pojďte se nám ukázat. Ústopecké rally, velice kvalitní výkon s tímto autem, které už není úplně nejmladší. Charakter nadcházející rally Bohemia plus minus známe, tak co si myslíte, bude Bohemka více S2000 sedět než ústopeček? Tak v to doufám, já myslím, že to bude trošku, tady je to tak, že se hodně auto rozjíždí, hodně zastavuje, hodně jde v maximálce a to přece jenom pro tenhle vůz není úplně ideální, ale uvidíme, Bohemka je trošku pozměněná, co jsem slyšel, tak doufám, že nám to bude vyhovovat. V okamžiku vysjíždí z cílové rampy a uvolňuje tuto cílovou rampu pro posádku, která v celkovém absolutním pořadí tady vystoupení skončila na 7. místě. Číslem 23 jsem přijíždí.